Interakce v akci. Pořad s vámi na téma, které vybíráte vy. Telefonujte do vysílání Svobodného vysílače CS. Je tu prostor pro vás. Interakce v akci. Tak, vy jste se trošičku zahloubali do těch písniček, tak jsem vám tam hrozně silně vystřelil teďko tu znělku. Bohužel ta poslední písnička byla velmi slabě a proto jsem to zesílil a nestihl jsem to při tom, jak jsem pustil další naší znělku Interakci fakci, nestihl jsem to stáhnout, tak se omlouvám za to vystřelení takový, snad vás to možná trochu probralo, třeba vás to i trochu nabudí k tomu, abyste mohli, nebo abyste zavolali sem do Interakce v akci. Je to pořad, který teď už je jenom jednou za 14 dní, no ale já si myslím, že to postupně stačí. Ten druhý týden jsem uvolnil našemu dalšímu kolegovi Pavlovi Slovanovi, takže se budeme střídat. Teď už to stalo pravidlem, před Vánocema to bylo prvně. Tak, co bych dnes chtěl probrat? Samozřejmě musím předeslat, že to je pořád od vás, čili pokud budete chtít volat, tak telefon do dnešní interakce 608 12 14 19 a vy můžete volat prakticky během celého pořadu. Ale zapomněl jsem říci, že bude dnes pouze do 18 hodin, protože od 18 hodin, to znamená za 3/4 hodiny, tu máme další část pořadu s hnutím Zeitgeist. Petr bude opět vykládat opravdu velmi, velmi zajímavé věci. Já se na ten pořad vždy velmi, velmi těším, protože úplně cítím, jak tento člověk je prostě v tom myšlení podstatně dál než kdokoliv z nás. A já mu začínám čím dál tím více rozumět. Byly doby, já jsem to možná i říkal, je to 6-8 let, kdy jsme měli takové setkání všichni, takoví ti, kteří se snaží něco s tím udělat, to ještě neexistoval Svobodný vysílač. A tam byl taky on, který tam vykládal. Tenkrát jsem mu skoro nerozuměl. Řekl jsem si, to je nějaký podivný, to je celkem nějaký divný. A čím dál víc prostě poslouchám, co on tam říká, čím tím prostě dál tomu začínám více a více rozumět. A mrzí mi, že nás takových není více, protože mnoho z vás naopak píše, že jsou to blbosti, ale nejenom zle v tom případě, ale i v jiných případech. To je i takové mé povídání, které bych chtěl dnes o tom něco říci, protože tu dostávám všelijaké dopisy nebo maily nebo na Skype mi píšete, patrně nejenom mě, ale já beru jenom, co píšete mě jako do plzeňského studia, protože dobře víte, že všechny studia Svobodné vysílače jsou naprosto nezávislí a proto mě nepište, abych řekl dále tomu, že tam nemá brát toho, nebo že tam má brát tadyhle toho, že to je takto a takto. Prostě já s tím nemohu nic udělat, i kdybych chtěl. Prostě tak je to postavený na Svobodném vysílači. Právě proto jsme si patrně už jako poslední zachovali naprostou nezávislost a svobodu. Je to opravdu velmi těžké a patrně i pro někoho těžko pochopitelné, že prostě někdy uslyší něco u nás na Svobodném vysílači, co se mu třeba zrovna nelíbí. Ale je to patrně tím, že ještě nedospěl do toho stádia, kdyby tomu mohl porozumět. Ano, zůstávají tito lidé většinou v takových těch energiích, co vysílá Česká televize. Prostě nebude se řešit něco, co je trochu dál v myšlení. Zůstaňme tam, kde jsme, nepostupme ani o kousek dál a to je ideální stav, aby si nás mohli ovládat, jak potřebují. To je přesně ono.
A potom, když třeba dostanu takový dopis, který jsem dostal dnes, tady koukám po 13. hodině, oných podobných bylo více. Ale já budu citovat tady toho posluchače Martina, který píše, že mě teda zdraví. Jsem dlouholetý posluchač a taky přispěvovatel vašeho rádia. K tomu ještě něco řeknu. Myslím, že byste měl zvážit další vystupování pana VK na vašem rádiu. Je to dezinformátor a trvale poškozuje naši jedinou vlasteneckou stranu SPD. Šířením jeho dezinformací taky Svobodný vysílač přebírá čas z odpovědnosti. Jste svobodné a nezávislé médium, tak rozhodnutí je na vás. Ať se dál daří. Martin. Tak, tady v těch pár větech je toho tolik napsáno, tolik řečeno, že k tomu musím opravdu mnoho a mnoho patrně říci. To, že někdo třeba píše to, co jsem slyšel včera, nebo před měsícem, nebo co já vím, to je hrozný, to nebudu poslouchat už dál a tak dál. Přispíval jsem na vás a už nebudu. No, vážení posluchači, já už jsem tady říkal mnohokrát. To, že přispíváte, je velmi dobré a já vám za to velmi děkuji. Ale to, když mi napíšete, že když tam nevezmu to toho, nebo když tam vezmu tady toho, nebo někdo z našich ostatních moderátorů, když tam vezme tady toho a tady toho, takže přestane přispívat, tak věřte mi, to opravdu svědčí o něčem špatném ve vás. Protože když jste se jednou rozhodl přispívat, můžete to kdykoliv zrušit. To je vaše věc, samozřejmě. Z jakýkoliv důvodů, třeba na to nemáte, už změnily se nějaké podmínky, ale budiš. Ale vyhrožovat tím, že když tam vezmeme toho a toho a on tam řekne ty své názory nebo poznatky, takže už nebudete, že už nebudete přispívat, tak to prosím vás, prosím, okamžitě toho nechte, nepřispívejte, ale taky nepište takovéto věci. Protože to mě opravdu dovede naštvat tohleto. To radši fakt nepište, nepište, nepřispívejte, nemusíte, tak to nedělejte, úplně v klidně, my se obejdeme i bez toho, ale v žádném případě si tímto nenecháme takzvaně kecat do toho, koho budeme brát a koho nebudeme brát do vysílání. Opravdu, volba je na vás. Jestliže se na to ještě necítíte, na takové určité hosty, nebo určité řeči, nebo určité přednášky, prosím, vypněte to a poslechněte si něco jiného, co se vám třeba líbí. I když je to velmi špatná varianta, to, co děláte, protože správně, pokud teda si myslíte, že jste již trochu někam dospěl, nebo dospěla, tak si myslím, že je dobré si poslechnout úplně všechno. A opravdu si z toho vybrat podle toho svého poznání, protože jakmile něco předem zavrhnete a řeknete si, tohle to je špatně, ano, tak v tu chvíli se neposouváte absolutně ani o kousek dál a zůstáváte přesně zamrzlí na těch svých současných momentálních názorech a především teda poznání. Nemůžete se pohnout dál. To je ten základ, jak to vlastně všechno je. Takže to je asi k tomu tím příspěvkám. Prosím, prosím, nepište mi tohleto, že jste přispěvovatel pravidelný. Já vám za to moc děkuji samozřejmě, ale nevyhrožujte, že když tam bude tento a tento, že nebudete přispívat. Prostě nepřispívejte a nepište mi takovéto věci. To fakt mě to dovede trošku vytočit, protože tohle to je prostě špatně. Vy máte tu možnost vypnout a neposlouchat to. A ten příspěvek třeba dát za to, co se vám zrovna líbí. Ale ani jedno, ani druhý, prostě není to dobře. Není to dobře, jakmile se zablokujete ve svém přijímání informací prostě a řekne si, toto přijímat nebudu,
bez toho, abyste si to uměli zpracovat, protože já to řeknu asi tak, že já se třeba taky dívám na Českou televizi, ale musím si pustit s tím, že si zapnu takovej ten filtr, který mi říká, aha, tak tady pěkně lžou. Tady možná mají i pravdu, tady možná neřekli to, co měli, a tak dál. A takhle to analyzuju. Ale ne, že řeknu, já to nebudu poslouchat, to jsou keci. To se nikam opravdu, jaksi, pokud chcete se dostat dál, tak se tímto způsobem prostě nedostanete. Nejde to a prostě musíte připustit i různé věci, které se vám třeba nelíbí, že by to tak mohlo být. Tak to bylo té první větě, kdy tady přispěvatel vlastně jakoby teda vyhrožuje, tak vyloženě tady nevyhrožuje, ale byli i jiní, kteří fakt vyhrožovali. Nepošlu vám nic, tak nepošlete, no tak nám na to a priori vůbec nejde, že jo? Protože my jsme schopni vlastně vysílat i bez toho, protože jsme jako první a vlastně jediný rádio schopní vysílat prakticky naprosto minimálníma nákladama. My nemáme moc nákladů, kdybychom nemuseli platit elektriku předraženou a kdybychom nemuseli platit různé poplatky OSE a tak dál a na YouTube, kde otravujou furt a takovýto pitomosti, tak by se nechalo říct, že já nevím, že to prakticky nic nestojí. Samozřejmě ta technika, do které se neustále musí investovat, tak ta opravdu něco stojí a to je na to většině do těch příspěvků jde na tu techniku. Tak, další věta tady je. Myslím, že byste měl zvážit další vystupování pana VK ve vašem rádiu. Je to dezinformátor a trvale poškozuje naši jedinou vlasteneckou stranu SPD. No, tak to je přesně o tom. Já vám musím říci, že prakticky, nebo respektive ne se vším samozřejmě s panem VK souhlasím. A myslím si, že kolikrát jde hodně, ale hodně dopředu, což je pro mnoho lidí velmi, velmi nestravitelné, protože nejsou schopni domyslet, připustit, že by to tak mohlo skutečně do budoucna být. Ale vypadá to, že pan VK se opravdu velmi málo mýlí ve svých úvahách, protože on prakticky všechno predikuje. Je fakt, že někdy nemá ty informace, které by měl mít. Nicméně to je trochu komplikovaný, jestliže prostě je na něj neustále pořádán takový hon, který se teď spustil ještě více, když tam řekl něco o tom SPD a té domobradě, národní domobraně, se strhl opravdu velký boj, co, kdo, jak, proč má pravdu. Možná jste mohli slyšet naše vysílání Vítkovo v pondělí, kdy tam jel jak paní Liskovou, tak pana Obrtela Marka. A oba dva tam vysvětlovali, jak to vlastně všechno je, jak to bylo a podobně. A mohli jste si všimnout, že tam došlo k velmi mnoha rozporům. Bylo to v jednom pořadu. A já opravdu nemám zájem přemýšlet o tom, jak to vlastně bylo, i když by mi to taky velmi, velmi zajímalo. Ale je to na vás. Je to na vás prostě. V tom jsme právě ti svobodní. Někdo řekne, nedávejte tam toho Obrtela, druhý řekne, nedávejte tam tu Liskovou, protože je to taková a je takovej a podobně. Jo? Ale jako, chápejte, to je na vás. To není na nás. My jsme tu o toho, abychom vám tady poskytli všechny ty strany. Kdybych bylo víc, my vám je poskytneme a chtěli by sem k nám jít. My vám je klidně poskytneme. A je na vás, abyste si to vybrali. Přece nechcete jako v České televizi, nebo jste si už na to pro boha všichni zvykli, že tam vám řeknou,
toto je jediné důvěryhodné médium, stejně jako tady posluchač píše, že poškozuje trvale naši jedinou vlasteneckou stranu, která je SPD. A to poslouchejte, vůbec nad tím neuvažujte. A ty jediný mají pravdu a všechno ostatní je lež. Tak to ne, vážení. Takhle to skutečně není. Takhle to skutečně není. A ta svoboda je opravdu v tom, že my tady poskytneme opravdu prostor každému. A on se vám někdo bude líbit. Někdo se vám zase líbit nebude. Ale to není náš problém. To je váš problém. To je váš problém. Vy nejste schopni, pokud takto uvažujete a napíšete mi tady, že by tam tyto neměly být a že to nebudete poslouchat, tak pokud takto uvažujete, tak nejste schopen být svobodný. Nejste schopen sám uvažovat. Nejste schopni sami ty informace zpracovávat tak, aby vám to dávalo nějaký smysl. Jste prostě ti, kteří se podřídili té propagandě, jediné správné propagandě, kterou se holedbá Česká televize a podobnej mainstream a někteří ty dezinformátory, nebo co to je, ty SK, tlety, ty weby, které tam vyloženě píšou, co je správně a co je špatně, kdo je správnej a kdo je špatnej. Ne to, co říká, ale ten, kdo je takovej, tak ten je špatnej a ten je dobrý. Už vůbec je nezajímá to, co říkají. Je zajímá, kdo to je. A to je velmi špatně samozřejmě. To je velmi, velmi špatně. Zrovna tak jako pan VK. Hrozně lidem vadí, že žije v anonymitě, že vlastně nevystoupí z ty anonymity a že nejsou schopní zjistit, a to asi velmi frustruje, kdo to vlastně je. Já to taky nevím. My to nevíme nikdo z nás. Věřte mi, že ne. Ale to nám absolutně nebrání v tom, abychom mu dali prostě prostor. Ano, a teď mi tady volá posluchač David. Tak, Davide, si ve vysílání. Hezký večer. Jsi tam? Slyšíme se? Dobrý večer, Pavle, slyšíme se? Ano, už ano, tak povídej. Dobrý večer, já se chci omluvit, jo, doufám, že mi to omluvíš a nebudeš na mě zlý, ale já teďko mi dorazím na sraz, nějak mi to prostě nevyšlo, takže jsem ani neavizoval dopředu, že bych, já ani nejsem napsaný, mrzí mě to. Nejsi napsaný, ano, aha, škoda, takže, no. Takže vám tímhle ten všem, ale slyšel jsem, že tam bude pan Lupa tak dále, že tam bude plno. Já k tomu ještě, nahraditelných těch lidí, takže se je určitě přijďte, jo, chci pozvat všechny vlastně, kteří tam zamýšlí, nebo ještě nezamýšlí, ale uvažujou, doraste, je to super setkání, jsou tam samozřejmě, kromě Pavla, je tam plno dalších moderátorů, svobodného vysílače, každý si najde to své, což je to nejlepší. Prakticky tam budou tentokrát skoro všichni mimo Radka, který Morava, protože ten bohužel má plesovou sezonu a on hraje vlastně v jedné kapele, no a to je prostě plesová sezona, no tak to zrovna nemůže. Takže, pardon, ten tam nebude. No, povídej dál. Jinak všichni. Ale... No, já jsem si chtěl říct, že kdyby tam přišel pan Veka, že by tam možná i dorazil, že by to byla taková výzva. Já jsem jako ty, Pavlíku, já taky s panem Veka se vším nesouhlasím, protože no. Zase to vidím. Každý máme takhle, každý máme své poznání, každý ano, máme své informace a jak s nima naložíme, je jenom na nás. Ano. Ne, že někdo nám bude říkat, musíš si myslet to, nebo tohle to je ta jediná pravdivá pravda. Takže proto je na nás, abychom si to přebrali, ty informace, které jdou zleva, zprava, ze všech stran, a vybrali si to, co nám nevyhovuje, ale jak bych to řekl? To potřebujeme k té skládačce, abychom se dostali kousek třeba, dál. Ano, to, co potřebujeme. No, že to, jako to také to stupinkování na tom poznání, to, že prostě zvládání půcle třeba. Ano, řekl, to, co jo? Nám vybrali si z toho, to, co nám sedne do té naší momentální rozestavěné skládačky. Ano, my potřebujeme třeba nějaký tvar, který nemáme, ale když, jo, v okamžiku, když ho tam dosadíme, tak se to všechno propojí a už je to. Ale když to předem zavrhneme a řekneme, to poslouchat nebudu,
No tak třeba nám zrovna chybí ten kousíček a tím pádem se nedostaneme dál. Jo? Takhle to všechno je prostě. No. No a tím pádem se tam budeme točit dokola, budeme tam zkoušet všechno možný, prostě to nepůjde. Ale to, co tam je třeba, tak to nevstřebáme, to si neposlechneme. Průšvih, no. To samé publiku, že třeba já poslouchám Pjakina, poslouchám pana VK, poslouchám tebe, jo, poslouchám pana Atala Zelenku a tak dále. A třeba jsem byl, tam bylo video nějakého Pjakina, myslím 14 dní zpátky a už prostě tam někdo, nějaký fanoušek pana VK prostě, jo, nějak avizoval, že pan Pjakin neříká nic o to, co říká pan VK. On to sice říká trošičku jinak, ale že říká o těch Židech a tak dále, říká, on nemůže říkat, protože samozřejmě Rusko je pod diktátem židovský bank a tak dále. Prostě jsou tam nějaké věci, které on třeba zví, ale jak se říká, nesmí je říct, jakoby, tak, nebo neřekne tím, jo, protože třeba si jo, i hledá důkaz, protože to takové skryté a tak dále, ale prostě říct, no, on, jako, jo, tak jsem se prostě trošičku jsem skrytil do pana VK, no, ten se na mě pustil, jo, a začal tam prostě vytahovat, jo, nějaké, kdo, kdysi, co, jak. Já mám takový názor, že nás vůbec nemusí zajímat, který Žid s kterým Židem tam před 3000 rokama nebo 2000 rokama, před 1000 letem spolu něco měli, neměli a tak dále. Jo. Také to dělení, takové jsou tíhle. To nám aktuálně nepomůže. Ani řeknu, no ale ty musíš přece znát svého nepřítele. Ano, ale já přece, když to je Žid, tak nebudu dál pitvat, jestli to je Žid ten a ten, nebo ten a ten, je to prostě nějaký třeba nepřítel, jo, třeba z té banky, Rockefeller a tak dále, jo. Ale nebudu prostě, mně to přijde až takové moc za, jakože pan VK to myslí dobře, jo? On to chce vysvětlit dopodrobně, jakoby, jo, třeba z té informace, ale někdy to je strašně moc. Víš, ty jsi říkal... Přeuštěné, jo, no. Pro mě, z mého úhledu už mi pan VK nemá co říct, co bych já nevěděl, nebo k tomu poznání, a já nemusím ho poslouchat. Není pravda, že pana VK vám řekne ty informace. Těch informací je, jak se říká, všude plno. Buď si je ty vybereš a jdeš, anebo si posledeš pana VK, nebo pana Zelenku, Chvátala. Tam je to zuštěný a tam je to snaží si to vybrat. No. A nesmí se to prostě za to. Ale ty jsi říkal něco, že musíš znát svého nepřítele. Ono to... Ale si... počkej, já jsem se k tomu chtěl dostat právě, promiň. Ale lidi si neuvědomí, že když hledáme nepřítele, vlastně hledáme přítele. Protože lidé si neuvědomují, že z toho duchu mělo poznání. Dobro a zlo jedno jest, jakoby, jo, je jedna energie. Není zlá, jenom zlá energie, nebo a jenom dobrá energie, jo, to se tak jak prostě, já mám úhlu poznání. Je jenom energie, jo, je energie prostě. To, že my to dělíme na pozitivní a negativní, to už je naše omezení v tomhletom 3D prostě světě, v tom naše poznání. Protože když pak přijde, řekněme, půjdeme trošičku výš, tak tam tohle to už, to je prostě jakoby nesmysl, taková, tam už to prostě už vůbec neřeší, jo, ale říkám, je to z mého úhlu poznání, nemusíte se mnou souhlasit, nemusí být pravdu, nikomu tomu nenutíme, že Pavlíku, ano. A hlavně nenutíme, abyste chodili volit. Ano, to je hezky řečeno, správně, ano. Já se chci vrátit k tomu, jak jsem říkal, bylo to v tom lednu, jak jsem zavolal, jak byl ten, jak měl kolega vlastně, že měl to, ježiš, no, tu interakci v akci a já jsem tam zavolal a my jsme probírali, já jsem řekl, že v našem státě není, našem parlamentu, není jediná, řekněme, vlastenecká strana a zatím si stojím. Nebudu vykládat, nechci se počítat žádné strany, jako že bych řekl, že jo, jenom, jo, je nějaká špatná prostě. Všechny strany jsou infikovány virem. Ano. Otázka je, zda vítězí vír, protilátka, anebo za ten řekněme, ta osoba, co má tu stranu, nebo prostě, jo, prostě se ubrání. A já vím, že proč jsme to rozebírali, ten kolega vlastně říkal, že je lepší, když je volit, a říkám, já jsem mu prostě nechtěl říct, že prostě přijdou procesy v tento rok, které budou ještě více, se ukážou, proč ty volby nefungujou. Ano. A ono se ukáže teď na Slovensku, teď jsem se tomu chtěl vrátit. Teď jsem zvědav. A já ti můžu říct, garantovat, že díky nějaké malé chybičce a hlavně hlasům zahraničí dopadnou výsledky úplně jinak, než je zaprvé avizováno, jsou výzkumy, to o tom žádná. A dopadne to stejně, jak jsem předvídal, jak byly ty volby těch primárek v tom Ajově. Ano. To tam stopli, protože absolutně jejich dva koně propadly totálně, ten miliardář nebo co ten a ten Biden. Ano, Biden, no.
A Sander měl dostat prostě porážku, jak ho měli jakoby usadit, aby prostě ztratil zájem, dal pokračovat. Ale ono to nevyšlo. Oni už nemohli ty, tak už museli uvažovat, jak to mají udělat, protože nemohli všechny hlasy sfalšovat, protože bylo jasné, kdyby se hleděli ptát. A kdyby řekl, já jsem byl Sanderse. Tady je 10 000 voličů Sanderse a on měl 5 000 hlasů jenom, to je nějaké divné. Víš, jak to myslím, jo? Takže to tam udělali. Takže to prostě radši, jak se říká, hodně na technickou chybu, a de facto tam nechali vyhrát to jednoho dalšího, ale, jako, ale tak nenapadně, že jsem byl hned druhý, jo, aby to prostě nebo tak do očí, prostě zahrali do auto, je to podvod prostě, jo. A to nás čeká, protože oni chtějí budoucnu zavést i tady to elektronické hlasování, jo, a tam už budeme totálně jistý, prostě tam už si budou dělat. Ještě takhle, samozřejmě, že to je pořád o tom, jo. Někdo zase řekne, a vy byste chtěli mít ty elektronické volby a podobně. Ano, já jsem klidně pro, ale nemůže to být v jejich režii pod jejich dohledem. Ano, musíme to mít my, pak to bude v pořádku. Pak to bude možný dělat, odvolávat cokoliv, jakkoliv, pravidelně, průběžně, cokoliv. Jedině tak je možný, aby se prostě to vystříbřilo. Ano, jedině tak to jde. Ale pokud to bude, to stejně jako s těma elektronickýma platbama. Já jsem klidně pro, ale zase nesmí to být pod jejich prostě kuratelou. To neexistuje. Prostě musíme to mít nezávisle, musíme to mít sami. Pak to bude v pořádku. Pak to bude splňovat to, co to splňovat má. To znamená, omezí se různý podplácení. Prostě bude se vědět, kdo komu co zaplatil. Nebudou to vědět všichni, ale bude to vědět, prostě ten systém to bude vědět, samozřejmě. Ale to je v pořádku. Ať to ví. V okamžiku, když nebude konkurence, na co konkurence, to je k ničemu. Já vím, že jako všichni řeknou, že mluvím nesmysly, ale konkurence je problém. Je opravdu v dnešní době velký problém. Ta konkurence, která, jak je postavená dnes, ano, to je špatně. Konkurence ano, ale nikoliv za účelem co největšího zisku. Protože pak se to všechno musí tajit, pak se to všechno musí prostě schovávat, nikdo to nesmí vědět, tisíce všelijakých, já nevím, programů a všechno, který hlídají, samý bezpečnostní to. To je všechno k ničemu v okamžiku, když by to fungovalo všechno transparentně a jasně. A konkurence by byla, ano, ale za účelem co nejkvalitnějšího výrobku, nikoli za účelem co největšího zisku. Pak se to musí tajit, protože všechno jsou to prostě svinstva. Jo, takže to jsem chtěl říct jenom k tomu. Jo? To máš to samé, jak byl ten Boeing, prostě jak HAL, doslova HAL, na testy, pak potvrdil, že ani ty kontroly nebyly takové a tak ty díly, že jsou prostě zfušované. No ale protože prostě to je Boeing, to je prostě číslo jedna, mezi přední výrobce zbraňových systémů, samozřejmě dodavatel a americké armádě a tak dále prostě, jo. Takže prostě, jak se říká, jim projde všechno. Ano. I ty letadla spadly a co? No tak co? No tak samozřejmě USA hned dal na Evropskou unii, že zaplatí, protože dotuje Airbus, což je pravda. Já neříkám, že ne, ale dělají to všichni. Ano. Každý si hlídá svého, ale USA dělá úplně to samé, jako tam ano, je ta podpora. Ano. To je jak jakoby to byla státní národní firma a je to tak a je furt dotovaná, jo. Tam se dávají umělé zakázky a tak dále, prostě, aby se udržovala vchodu za každou cenu. Mm-hmm. Ale teď jsem se chtěl vyjádřit, ještě jsem zapomněl, jsem chtěl říct o tom atentátu v tom Německu, jak teď řádil další střelec. Něco jsem zaslech, je to zajímavý, zase to je tam, kde se prý kouří ty, oni neřeknou, kde to bylo, nebo řeknou, kde to bylo, ale kdo to byl, jaká komunita se tam asi setkává, to neřeknou samozřejmě, to ne. Prý se tam kouří ty vodní dýmky, no kdo to kouří, no tak jedině Arabové, nikdo jiný to vlastně nekouří, že? Tam v té oblasti byli Kurdové, takže tam jako moc jako, jo, tak to se dá ověřit, ale trošičku z jiných zdrojů, ne z médií našich už vůbec, ale je zajímavé, že dneska médie, jakmile udělal nějaký zločin muslim, tak se neřekne, že to byl muslim. Neřekne právě, no. Ale že to byl občan Německa a že byl duševně chorý. Jakmile to, jako nechci říkat, že to udělal nebo neudělal, nesoudím, neznám ještě jeho pravda, tak dále fakta, ale jakmile to udělal nějaký bílý, jakoby opak, hned je to teroristický čin, hned řeknou jméno, jo, prostě všechno, fotku dají a všechno. Je ta krásná ta, ale mi to připadá, že to je to samé, něco podobného, jak bylo v té Ostravě, víš, jako že se najdeme nějakého, řekněme, duševně nemocného člověka, což on určitě duševně jako nebyl v pořádku, jo,
úplně. A kdo je dneska? Kdo je? Protože ten systém z těch lidí vychovává samý psychopaty. Tady není prakticky nikdo duševně v pořádku. Každý má svýho pomálu už psychiatra, jako to, je, jako to bylo v Americe už před 50 lety a teďko už tam má každý dva nejméně, kdyby jeden se zbláznil z něj, tak aby měl druhýho. A tak dále. Jo. Takže kdo je v tomto systému, prostě nemohou lidi přemýšlet tak, jak, aby se chovali jako zdraví jedinci. To je samej psychopat, samej prostě, já nevím, jak to nazvat. No. Prostě je to velmi těžký, velmi těžký. A teď si to neberte to osobně všichni, jo? Ale zamyslete se všichni i nad sebou, jak to je. Jak kolikrát v těch situacích reagujete, jak uvažujete. To třeba i, jestli můžu, Davide, ještě to, co mi tady ten posluchač, ti posluchači píšou, jak říkají, neberte tam toho, nepouštějte tam toho a toho. Teďko se včera jsem tady měl pana Skálu, jeden už tady píše, no zase takovýho komouše tam berete, no to je hrozný, to prostě nepřipadá v úvahu, musel jsem to vypnout. Druhý píše, jak to bylo super opět, jo. Takže velmi těžký. Toto není jednání naprosto duševně vyrovnaného člověka, protože nejde o to, že to byl pan Skála komouš, jde o to, o čem tam mluvil s panem Vítězkou. A to bylo velmi, velmi dobré. Poslechněte si to, když tak. Moc dobré. Toto by nikdy žádný ODSák nebo STAN nebo já nevím kdo nikdy takto nebyl schopný mluvit. Ano? Velmi, velmi dobré. Jo? Takže pokračuj, prosím. Máš pravdu, protože to jsou toho, jak jsme se to už, Pavlíku, tady přece říkáme pořád do kolečka. Lidé už neřeší, co se říká, ale kdo to říká. A je to tak, přesně tak. A to je největší problém, jo. To je, jak tady prostě Česká televize prostě, jo, vyrábí fake news. To všechny prostě, jo, zahlcují prostě různýma. Ale teďko nedávno přece byla ta historka, jak ten hodný terorista zachránil tu svoji dceru, jak běžel do toho pro pomoc, ale nestihl to a ta jeho dcera zemřela, že? A že prostě trpí pod nálety Ruska. Teďko vlastně Rusové zablokovali tu rezoluci v Radě bezpečnosti a hned se zrovík, protože samozřejmě to vadí dvou státům, Turecku, protože tam má své lidi vojáky. Ano. Ale i USA, proč USA brání teroristy? Nikdo nepoloží to otázku, jak to, proč terorist USA nechce, aby se terorismus neboli ISIL, Al-Qaida, všechny tyhle ty skupiny prostě z té Syrie pořádně vyřešili. Proč musí být nějaká oblast, kde oni budou mít svoji zónu? No, přesně, to je nemocný všechno, to je naprosto nemocný, to je všechno špatně, já to vím. Lidi už to berou jako, že to je tak úplně normální. Není, vážení, toto není normální. To je všechno chyba, to je všechno vir v systému, to je v tom Matrixu. Problém, problém, problém. Máme tu další telefon, Čestmír volá. Samozřejmě můžeš vydržet, Davide, na Skypeu, tak prosím, Čestmíre, si ho vysílání. Dobrý, zdravím oba dva, Davide, teba taky, máš pravdu. Já jsem si zase poslech, rozumíš mi zase, jak to tam říká Pavlík, jo, jediné svobodné rádio zase útočilo v pondělí na pana VK, zase to byl pan Vladimír Kapal. A když já se takhle podívám, tak on si tam říká, že je novinář, protože on, jo, byly internetové listy, které se jmenovaly Bradlíské, jak se říká, ale zakladatel, byl administrátor těch novin, byl zase Martin Dukát. No a pan VK, neboli Vladimír, že ho Kapal, tenže je ze Soněho normálně Zikmundovou, no a paní Soně Zikmundové je to syn, takže najednou si pak říká, když vlastně do vlastního, co jako dělá jeho ten syn Zikmundový, tak tam vlastně přispíval, jak se říká, články, no a tím pádem je prý regionální novinář. Takže vidíte to, jak vznikají novináři. I když by měli mít vysokoušky, jak se říká, vzdělání, když si kouknete na Wikipedii a tak dále. Takže ho tam zase pomlouvali. Ale tady přesně, jak to říká Pavel, i ty, jo, Davide, my si z toho vememe to, co potřebujeme a to jsou pak naše zase názory a zase budou chybět informace a tak dále. To, co ale potřebujeme, prosím, Česmíre, to, co potřebujeme k tomu poznání do té skládačky, ano, co nám tam chybí v těch puclích, ano,
to si z toho vezmeme. A já to opět zopakuju. A nemůže si to nikdo vzít, když to předem zavrhne. Když řekne to ne, to jsou dezinformace, to jsou keci, já to nebudu poslouchat. Ano, v tom případě se nedostane dál. Zůstane stát na svém místě, bude se plácat, jak on nemění své názory, bude se plácat po ramenou, já jsem už 20 let, 30 let, celý život mám furt stejný názor. No to je totálně zamrzlý člověk, který se neposunul vůbec nikam dál a ten je schopný akorát pořád bojovat a už sám ze sebou, protože to okolí se posouvá dál a on zůstává stát. No tak má problém sám ze sebou kolikrát, jo. Takže to není dobře, když někdo se vychloubá, že má pořád celý život stejný názor, že nikdy neuhnul nikam. To není dobře, prosím. A to jsou takový lidé, znám jich dost, no, bohužel. Pavlíku, ještě bych chtěl říct, jo, že ho tam teď naposled, jo, jak si říká, to pondělí teď, tak ho tam vyzval, aby jako přijel k ním. Rozumíš mi, že tam mají 4 studia, jo, když se podíváš na Google, tak vlastně si vidíš vlastně, kde bydlej, že jo. Jak se řekne, mají tam teda i prodejnu, jak se říká, parfumerie, paní řeknu dva, ale oni tam mají studia a on pan BK musí přijet, protože jinak s ním nebude mluvit. Prosím tě, to pojede k nějakému soukromníkovi, nebo já nevím, to takhle by mohl objíždět celou republiku, třeba 1000 lidí, co nemají rádi a chtěli by zjistit, jak vypadá, rozumíš, a tak dále. Proč ho neveme? Proč není Česmíre, na Skypeu? Já už to stopnu, já bych to stopnul už předtím, jo, protože se tady bavilo, ale chtěl jsem, aby si to vysvětlil, jak to ve skutečnosti je, že Svobodný rádio, ne, že má 1000 studií a podobně, ale že to je prostě všechno jedna rodina, jo, jedna. Ano, přesně jedna rodina. Že to je v jedné rodině všechno, akorát si hrajou na to, že mají kolik a kolik studií. Ale běžní lidi chápou, ale víš o tom, Pavlíku. Já nechci se dostat Pavlíku. Na jejich, počkej, já se nechci dostat ne, na jejich prostě úroveň, ano? Já to musím říct, jo, pak jsem si chtěl přečíst ty články na ten brandyských listech, který vlastně zase na jejich počítačích, rozumíš mi, a nikde nic, jo, článek není, dokonce o nějakém vojákem tím, jak tam byli nacisti, to je tam vymazaný úplně, jo, rozumíš mi, a tak dále, jo, je to jedna rodina, která by chtěla, rozumíš, nějakého VK vidět a přitom vlastně, jo, mně se nelíbí, jo, je to zase dobře, návr, tak a už dost, mi, už a dost. To nebudeme dobrý. Se snižovat na jejich úroveň, ano, prostě oni jasný, to mají takto jasný. Posazený, prostě stali se patrně stranickým rádiem SPD, nic proti tomu, každý to tak dneska skoro dělá, ale to nás nikdo nedonutí k tomuto kroku, ano, nikdo nás nedonutí, i kdybyste 1000krát psali tady, že nám přestanete přispívat, že to... No, to úplně naopak. To je úplně víc, no. Tak ani přispívají, že jo? Přesně tak. A neposlouchají, no to bylo. Ano, přesně tak. Tak, ale bohužel, ještě nezapomeň na ten stras, jo, že bude, jo? Ano, to, no vidíš, ono už je hodně, tak já to budu muset ještě... No, už je zase hodně vždycky. Tak zdravím, Davide, i tebe. Čau, ahoj. Ahoj, tak. Takže hodně hodin. Davide, prosím tě, ještě dopověz něco, já musím k tomu srazu teda ještě něco říct. Jo, já jenom řeknu takovou, co jsem si tady připravoval, ještě takovou, že jenom takovou, jak se říká perličko, říká pan Zelenka. V Británii vstupuje do běhu nová plastová 20-librovka. Plastová. Prý se jde hůře padělat, má další životnost a hádej, co v ní je schovaný. Ale já to nechám na posluchači, ať popřemýšlí, co bude v plastové bankovce tak schovaného, že budu vědět, kde jsi, kde je ta bankovka, přesně budu vědět, kde je. Prostě. Jo, jenom tak, jenom. No a tak, hádej, tam bude nějaký čipek. Ano, ale hlavně to bude fungovat, až bude G5, takhle to řeknu. A tohle to, pozor, tohle to míří k nám, pozor, a Angličané jsou takový zase takový ten testovací ten. A v Rusku mají pomaličku, je to jedna z variant, neříkám, že 100%, ale v budoucnu uvažujou, že právě ty papírové bankovky kvůli údajnému padělání budou plastový. A protože budou plastový, tak se dá očekávat, že pak se ruší úplně, protože plastu je to prý ekologičtější, no, vyrábět plast než papír. Takhle, tečka, končím, předávám slovo, je to tvoje, ať máš čas pozvat všechny posluchače i neposluchače, prostě všechny lidičky, co mají třeba podobnou vlnu jako my a chtějí poznat
nové lidi, skvělé lidi, opravdu byl jsem na několika srazích a můžu jenom, jak se říká, potvrdit, je to super akce a přijďte lidi, jo? Tak já budu končit. Měj se zatím, Pavlíku. Ty taky. Přepače, a někdy zase naslyšenou a naviděnou. Ano, děkuji moc. Děkuji moc, měj se hezky. Já nám to mám zhruba 5 až 8 minut na to, abych vám teď tady ještě pozval na sraz Svobodný vysílač. Já tam chci totiž teďko vrazit nějakou mapku, kde by to bylo, no, to je vida. Kde by, abyste věděli, mám tady napsáno vlastně někde, a nevím kde, už zase, že tam jezdí tramvaj, protože mnoho lidí se ptalo, jak je to vlastně s dopravou, když přijedou vlakem. Ano, takže jezdí tam tramvaj číslo 17 a myslím, že i trojka nebo něco, kam jsem si to napsal, no to je jedno. 17 to vím určitě, že to tam jezdí a musíte se dostat nejdřív na Karlovo náměstí. Z Karlovo náměstí, z hlavního nádraží je to nejblíž metrem na Karlovo náměstí a tam odsud prý jede 17 tramvaj přímo až do Modřan a je to zastávka Modřanská škola. Modřanská škola, tam vystoupíte a prolezete, teď nevím, jestli to je, ta tramvaj totiž jezdí to po takovém násepu, na takovém nájezdu, jako vlak nahoře. A musíte asi dolů podlézt tím takovým tunýlkem pod letou tratí a hned tam na rohu je ta hospůdka u Tří Bernardinů, kde vás budeme od 12 hodin již čekat. Takže pro všechny, kteří ještě jednou zopakuji, potřebujete na Karlovo náměstí a pak tramvají číslo 17. Doufám, že se nepletu. No, v každém případě si to najděte. Kdybych se plet, tak mi zavolejte a upřesněte mi, ale já si myslím, že to tak je. Já jsem na to nějak koukal. Ještě se radši kouknu jednou. Bráník, Modřany, tramvaje, Modřanská ulice, Mezi vodama ulice, tady je ta tramvaj. No, abych to neto. Modřanská škola, ano. Autobusy, tramvaje se kouknu, ještě tady to přímo je. Takže 17, určitě. 17 to je určitě, jezdí tam prý i trojka, ale odkud nevím. A 21 a dvojka snad. Takže ta 17 určitě a trojka snad tak jede na ten Karlák. Takže takhle se tam dostanete. Teď mi Jero volá, ještě patrně bude chtít upřesnit. Takže jste ve vysílání rovnou, hezký večer. Halo, halo. Ano, jste ve vysílání rovnou, prosím. Musíte to tam... já, Petr Luft. Ty zase tam máš puštěný to rádio, Petře. Tak počkej, já to zasnu všechno tady. No, tak, to bude nejlepší. Tak jo. Dobrý, tak poslouchej. Už je to dobrý? Ano, už je to v pořádku. Takže takhle, to je jedna verze na Karlák metrem a pak 17 k Modřanské škole zastávka. Ano, Modřanská škola. Druhá verze je z Vodna hlavního nádraží, kdo přijde na nádraží hlavní, ano. Tak tam může samozřejmě s metrem na ten Karlák, to je jasný. Ale může taky v Bolzánové ulici, což je u nádraží, sednout na 5, jet na Jiráskovo a tam sednout na tu 17, která jede z toho Karláku. Mm-hmm. Tak to už je moc variant a trochu... Jednoduchý dobře, varianty. Dobře. Jako místo toho, že pojedeš z nádraží metrem na Karlák, tak pojedeš rovnou přímo od nádraží 5. Tramvají? Pětkou tramvají pojedeš na Jiráskovo a tam sedneš na 17, tu naší známou 17, která jede do Modřan, zastávka Modřanská škola. Ano, přesně tak. Tak a jezdí každou hodinu teda. No,
Jo, každou hodinu. Aha, tak to je hodně, hodně málo. To ta no? 17 asi jezdí častěji, snad, no, ne? No, no, jezdí právě asi. Já bych řekl, že ne. Já nevím. Každý se může podívat na IDOS, integrovaný dopravní systém. Tam máš všechny propoje z vlaků, autobusy, tramvoje v Praze. Ta jezdí každých 5 minut, ta 17, tady vidím na tom, ano? Každých 5 minut, jo? Takže no tak to je úplně lepší, to je úplně ideální. Tak, a to metro taky, takže bude lepší tam to řešení. Metro taky, to jezdí. Tak. Takže na Karlák metrem a 17 do na Modřenskou školu zastávku. Ano, a tam v podstatě to kousíček už jsem koukal. Ano. Ano, ano, tam je to opravdu kousíček už jenom. Tak, no. Děkuju moc, Petře, jestli to je všechno, my se tam uvidíme. Já s tomu ještě musím říct pár organizačních věcí, abychom to stihli a mám na to fakt poslední minutku. Děkuju. Dobrý, tak jo. Takže tam budeš taky výborně. Budu tam. Jo. Takže, jak jste slyšeli, vážení posluchači a diváci, Petr Luft tam bude, náš tady pravidelný volající, nebo i v nějakých pořadech vystupuje. Zjistil jsem, že tam bude pan Skála, který jsme měli včera ve vysílání. Bude tam paní Vítová z ANS taky, měl by tam být i Karel Hais, taky z ANS, co já vím, tak to významní hostí. Měl by tam být Libor Mikš, ten je ze Reformy společnosti s panem Schlimbachem, jak tam je, a mnoho dalších. Já bych opravdu nerad na někoho zapomněl. Myslím si, že bych to udělal tak, že tak někdy kolem 2 hodiny, až se to sejde víc lidí, až tam přijdou všichni ti hosty, protože někdy přijdou až díl, samozřejmě tam bude Míra Zelenka a všichni tyhle ti moderátoři, všichni mimo teda Radka Morava, který, jak jsem říkal, má kšeft takzvaný, to znamená hraje na nějakým plese, takže nemůže přijet, jinak by tam měli být tentokrát opravdu všichni ostatní moderátoři. Míra Zelenka, Iša, já nevím, Petr, mnoho lidí. Určitě tam bude s kým si popovídat. Měl by tam být otevřený i další salonek pro nás, takovej klidnější, to je asi pro 20-25 lidí, kde byste si mohli s těmito hosty třeba sednout a popovídat vyloženě, když byste nechtěli v tom umraji být, protože opravdu se tam hlásí už dneska, zase se přihlášilo asi dalších 10 lidí navíc, tak už to začíná být docela nahuštěný. Ale vypadá to, že tam bude mít k dispozici úplně celou restauraci, včetně té restaurace, včetně toho salonku a i ten sál podle toho, jak to vypadá, jak se hlásíte. Takže byste se tam měli v pohodě vejít, nebojte se, že tam budete našlapaný, jako to bylo tenkrát v těch Těchlovicích před rokem, vlastně na tom 5. výročí, tak to určitě ne. V každém případě jsem rád, že jste tady si taky většinou ohlásili, co si budete dávat k jídlu, protože já to musím teď ještě nahlásit, aby to tam pro nás připravili. Zkuste to dodržet, prosím. Jenom možná, jestli někoho napadlo, že to budeme za ně platit, tak to bohužel si nemůžeme dovolit, protože když se vás tam sejde třeba 100 lidí a to jídlo vyjde třeba na 150 Kč nebo tak, tak si vente, kolik by nás to stálo peněz. A bohužel tak dobře na tom zase ještě nejsme. Takže to, že jste si tam měli napsat, co si dáte k jídlu, tak to proto, abychom věděli, abychom to nahlásili těm kuchařům tam, aby to opravdu připravili. Jo, ale bohužel zaplatit si to budete muset sami, nedá se nic dělat. Říkám, nejsme na tom tak ještě, abychom mohli si dovolit takovéto všelijaké raurty. Třeba jako bylo minulý rok v těch Těchlovicích k tomu 5. výročí, to jsem říkal, to musíme trochu oslavit, tak tam víte dobře, že tam byl raut, všechno prakticky tam bylo zdarma tímto způsobem, ale no, nejde to. Takže já bohužel budu muset končit, protože ten už je 18 hodin a za chvilku začíná pořad Zeitgeist, změna myšlenkového toku s Petrem, tak musím to ukončit. Čekal jsem, že budu mít víc času na to tady se s váma o tom pobavit, o té pozvánce. V každém případě
přijďte, nebojte se, bude tam určitě si s kým popovídat mezi sebou, poznáte se navzájem, to je velmi, velmi důležité, protože taková to anonymita, která tady teď vzniká všude, tak ta působí na ty lidi tak jakože, jestli můžou dovolit všechno. Přece jenom tam, když budete z očí do očí a budete vidět ty energie, jaký tam jsou, tak možná začnete uvažovat naprosto a naprosto jinak. Možná přijďte i vy, kteří si myslíte, že to je k ničemu. Přijďte, klidně uvidíte, že to lze jinak, že to opravdu je možné úplně jinak všechno řešit. Takže moc děkuju za dnešní interakci s váma a vlastně zítra je pátek, no a pozítří již se uvidíme. Takže ještě jednou, nebojte se, vejdeme se tam, přijďte pokud možno všichni a mějte se zatím moc hezky. A zhruba tak za 5-10 minut, jak se vám podaří spojit a připojit vysílání, tak se vám ozvu znova, tentokrát již s Petrem Taubingrem v pořadu Zeitgeist. Zatím na chvilku se s váma teda loučím. Pustíme tady nějakou hudbičku a přepojím to na další pořad. Snad to půjde. Snad nebude problém.